Výcvik ozbrojených sil Ukrajiny na území České republiky probíhá na základě přistoupení České republiky do mise Evropské unie, kterou označujeme jako EUMAM-UA. Do této mise Evropské unie jsme se připojili v listopadu roku 2022 a k dnešnímu dni proběhlo 6 výcvikových bloků na území České republiky. Aktuálně je výcvik plánován do konce roku 2024 s výhledem na další roky dle požadavků ozbrojených sil Ukrajiny a dle vývoje té mise Evropské unie jako takové. Prioritní zadání bylo cvičit jednotku velikosti mechanizovaného praporu plus specialisty v oblastech ženění, zdravotní a chemické. My samozřejmě ten výcvikový plán upravujeme na základě aktuálních požadavků ozbrojených sil Ukrajiny. Po každém tom výcvikovém bloku, který je ukončený, tak zpracováváme poznatky, které konzultujeme právě se zástupci ozbrojených sil Ukrajiny a na základě toho vlastně upravujeme ten následující běh. Když jsem přijedl z Ukrajiny, mají za sebou zhruba dvouměsíční základní výcvik, který probíhá na Ukrajině pod vedením ukrajinských instruktorů. A tady ten výcvik u nás probíhá v řádu týdnů a je zaměřen hlavně na taktickou přípravu. Ten výcvik je postavený v podstatě stejně, ať je jaro, léto nebo zima. Samozřejmě ty klimatické podmínky ten výcvik komplikují, hlavně pro ty ukrajinské vojáky. Libava je trošku specifická svými povětrnostními podmínkami, takže je to hlavně ta nepřízeň počasí, vlhkost, mráz. K tomu je ten výcvik uspůsoben v té délce toho výcviku během dne. Zázemí pro ukrajinské vojáky je v prostoru srubového tábora. Všichni mají zajištěno vyhřívané ubytování. Ukrajinští vojáci mají zajištěno 3x denně teplou stravu. Za mě je největší problém, ukrajinští vojáci mají s tím, že nemají mnoho zkušeností, většina z nich jsou vlastně už mobilizovaní, dobrovolníků už tam tolik není, tak je pro ně těžké dostat se do toho vojenského života, když to tak řeknu. Myslím si, že jsou motivovaní, protože samozřejmě jde jim o to, aby chránili svou vlast. U nás ve stejné situaci pravděpodobně bylo to stejné. Na rozdíl od toho naši vojáci jsou profesionálové, máme mnohem delší čas na to ty vojáky vycvičit. Tady jde vidět ten obrovský rozdíl mezi tím, když se jedná vlastně o profesionální armádu a nějakou armádu, která vznikla na základě už nějakého konfliktu. Příslušníci a mojí roty aktivních záloh se podílejí vlastně na výcviku jak logistickým zabezpečením, jako ku příkladu řidiči, kuchaři a tak dále, tak i stejným způsobem jako já, tudíž přímo na tom výcviku Ukrajinců jako instruktoři. K téhle práci jsem se dostal přes své kolegy, kteří mi nasdílili vlastně odkaz přes sociální sítě, že armáda schání tlumočníky. Mám nějaké vojenské zkušenosti, protože jsem sloužil a pocházím z Ukrajiny, z západní části, mám plynulé ukrajinsky, tak proto jsem se přihlásil. Tak určitě to vnímám jako pomoc Ukrajině, jelikož tam teď pocházím, mám tam ještě nějakou rodinu, takže určitě bych rád pomohl co nejvíc předat klukům, co tady cvičí, aby se toho naučili co nejvíc a doufám, že jim to pomůže v dalších bojích. Do dnešního dne prošlo výcvikem na území České republiky zhruba 4,5 tisíce vojáků ozbrojených sil Ukrajiny. Výcvik, který provádíme, je velice pozitivně hodnocen. Poslední takové hodnocení proběhlo na mezinárodní konferenci ve Wiesbadenu v Německu, kde se účastníme a tam přímo zástupci ozbrojených sil Ukrajiny velice pozitivně tento výcvik hodnotili, hlavně v rámci toho, že jsme jako jedni z mála schopni velice pružně reagovat na aktuální požadavky.